Dobré odpoledne. Jestli si můžete objednat nápoje a pomalu se přemístit k nám, začínáme debatu, na kterou jste přišli a všechny vás tady srdečně vítáme. Tématem je syrští uprchlíci a solidarita v Evropské unii. Máme tady dva vážené hosty, kteří přednesou svůj pohled, ale samozřejmě, protože je to debata, tak se těšíme i na vaše příspěvky nebo na vaše otázky. A na úvod promluví místopředseda Mozaik Platform Dialog Salih. Setkáváme se na šesté panelové diskuzi z cyklu Dialog Talks, kterou pořádá organizace Mozaik Platform Dialog. Myšlenky tureckého myslitele Fethullaha Gülen'a o potřebě dialogu mezi lidmi různých názorů a z různých kulturních prostředí nás inspirovali, abychom založili toto občanské sdružení, které se již 10 let snaží otevírat a diskutovat o aktuálních tématech a otázkách. V posledních měsících se zdá, že se k problematice uprchlíků veřejně vyjadřují téměř všichni. Konají se demonstrace proti uprchlíkům i za jejich podporu. Česká politická reprezentace tvrdošíně odmítá přijetí kvót, které mají ulevit zemím, kam běženců přichází nejvíce. Odpor proti kvótám se stal zásadním bodem politických vyjadření a vytěsnil z debaty další otázky spojené s řešením uprchlické krize. Dal též jasný signál veřejnosti a veřejné diskuze se po celou dobu nese na vlnách emocí, kdy do popředí vystupují vyostřené radikální hlasy, které přehlušují jakékoliv věcné návrhy a plány, pokud takové vůbec vznikají. Migrace je přirozenou součástí vývoje lidstva a je potřeba s ní počítat, o to víc v globalizovaném světě propojeném internetem a sociálními sítěmi. Představovat si, že země uprostřed Evropu může být ostrovem, kterého se okolní problémy nebudou týkat, pokud odmítne kvóty a bude vstupovat vůči uprchlíkům nepřátelský, je velice krátko zraké. Syřané a další lidé ze svojí vlasti neutíkají bezdůvodně, chtějí uchránit své životy a životy svých blízkých, které tam jsou ohroženy a právo na azyl patří mezi základní lidská práva. O oprávněnosti jeho udělení rozhoduje azylový proces. Vynášet předčasné rozhodnutí není v souladu s demokraticky nastavenými úřednými postupy. Pokud dáme prostor nenávistným projevům vůči uprchlíkům, kteří většině odpůrci splývají s muslimy, jak bylo patrné během protestních pochodů a demonstrace. Pokud neodmítneme retoriku nesnášenlivosti, můžeme se dočkat ještě větší polarizace společnosti. Nyní nechávám slovo našim hostům. Děkuji vám. Tak děkujeme Salihovi Yılmazovi. Na úvod několik čísel. Vysoký komisař OSN pro uprchlíky registruje k dnešnímu dni něco málo přes 4 miliony uprchlíků, kteří se narodili v Sýrii a museli svoji rodnou zemi opustit. Od vypuknutí konfliktu v Evropě požádalo o azyl 507 421 osob syrského původu v celé Evropské unii a jenom za loňský rok to bylo 137 tisíc lidí. Letošní čísla ještě samozřejmě nejsou, zatím nejvíc se ukazuje, že požádalo o azyl v Evropské unii Syřanů v srpnu. V Česku zatím za rok 2015 požádalo, pokud jsou ta čísla z dílny ministerstva vnitra, teda přesná 69 osob. Já myslím, že ta čísla asi jsou takový základ a předal bych slovo Tomáši Kociánovi, který působil jako vedoucí syrské mise Člověka v tísni právě i v Turecku, takže se to celé dobře propojuje, že původem turecká organizace tady si pozve odborníka, který zná i Turecko, i Sýrii. Tak já bych se chtěl na začátku zeptat, jestli mě slyšíte, protože nevím, je to slyšet i vzadu, nebo mám mluvit takhle nahlas do toho mikrofonu? Jo, tak já ho asi budu muset mít úplně,
u pusy, jestli pan technik s tím neudělá nic. Já děkuju za pozvání. Já jsem si připravil úplně krátký příspěvek, který by se měl týkat především situace v Turecku a částečně i v Sýrii. Já situaci v ostatních zemích neznám do detailů, tak jako znám situaci v Turecku, protože v Turecku jsem strávil poslední rok, takže když dovolíte, bude to jenom takový výsek, nicméně i ta výseč by měla mít nějaký informační charakter, protože přece jenom v tom Turecku těch uprchlíků ze Sýrie je nejvíc. Jak asi všichni víte, teď vstoupili jsme už na jaře do 5. roku syrského konfliktu, ta válka se vleče a její konec není v dohlednu. Ta válka se postupně přeměnila v sektářský konflikt, který je teď poměrně surový a v zásadě, a to není moje myšlenka, ale v zásadě většina odborníků na region, mezi něž já se rozhodně nechci pasovat, protože odborník na region nejsem. Tak prosím, vy odborníci, vidím tamhle pana Kropáčka, tak aby mě nebral někdy za slovo, aby mě odpustil nějaké chyby. Co se týče té situace v Sýrii, tak většina odborníků se v zásadě shoduje, že ten region prochází dlouhodobější proměnou, která je jasně definovaná nebo orámcovaná právě tím sektářským konfliktem, překreslováním hranic a s velkou pravděpodobností to vypadá tak, že to, co známe v současnosti, nebo to, co jsme znali před pár lety, jak vypadal region, tak za 20 let ty hranice budou vypadat výrazně jinak. Už sami vidíme v Sýrii, co se děje, kde je v zásadě rozdělená do 4 jakýchsi území. Jejichž hranice byly do poslední doby poměrně stabilní. Vždycky záleželo v tom konfliktu, který vyčerpal všechny strany toho konfliktu, záleželo velmi na těch externích faktorech, které do něj vstupují. A myslím si, že ty budou v průběhu nebo v budoucnosti definovat dál ten konflikt. Jenom v krátkosti čísla z agentury OSN udávají, že zhruba 12,2 milionů lidí je přímo postižených válkou, z toho více než 4 miliony, jak uváděla tady kolegyně, 4 miliony už opustili hranice nebo opustili zemi, to znamená, už se stali těmi uprchlíky, překročili hranice, což definuje mezinárodní právo, nebo jejich status je definován mezinárodním právem. Nicméně je potřeba si uvědomit, že stále v Sýrii opustilo své domovy a nepřekročilo hranice zhruba 7 milionů lidí, což je obrovský počet. Jsou to takzvaní ty vnitřní uprchlíci, neboli IDPs, internally displaced people. A to je velká skupina lidí, kteří jsou na tom často ještě hůře než ti, kteří překročili hranice, protože až se každý z vás, který se někdy setkal s tématem uprchlictví, pro něj nebude překvapením, že většinou utíkají ti lidé, kteří jsou movitější, schopnější, v zásadě elita. Ta se dostává ke zdrojům, je schopná i se rozhodovat daleko flexibilněji a ti lidé, kteří vidíme za hranicemi, tak se dá, je to generalizace, nicméně dá se říct, že to jsou pořád ti šťastnější a ti schopnější nebo nechci říkat schopnější, ale ti, kteří mají prostě větší potenciál a dostali se přes tu hranici. V Turecku těch lidí je momentálně něco přes 2 miliony. Je potřeba si uvědomit, často tady vzniká, nebo slyším názor, že ty lidé žijí v uprchlických táborech. Není to tak, z těch 2 milionů zhruba 10% žije v uprchlických táborech. Většina ostatních se
buď do jisté míry etablovala a nějakým způsobem integrovala ve společnosti. Někteří lidé ne, nicméně žijí mimo uprchlické tábory, žijí nejen v příhraničních městech podél celé syrsko-turecké hranice, ale stěhují se do center především za prací, jako je Ankara, Istanbul, kde jsou podle odhadu stovky tisíc Syřanů. A mohou to potvrdit i lidé, kteří dlouhodobě v těchto centrech žijí, že vidí i na ulicích daleko větší počet Syřanů, než tomu bylo kdysi. Co se stalo vlastně v posledním půl roce? Já jsem si často kladl otázku, co vedlo k tomu obrovskému nárůstu počtu uprchlíků. Já z vlastní zkušenosti vím, že když jsem ještě v únoru se bavil se svými kolegy Syřany a jejich kamarády, tak mi většina lidí říkala, že nemá důvod jezdit do Evropy, že je tam zima, že to není prostě pro ně oblast, kde by byli zvyklí, není to islámská oblast. Prostě v zásadě říkali, že nemají důvod, chtějí zůstat aspoň v tom Turecku s tím, že doufají v brzký návrat domů do Sýrie. Tento postoj se zásadně proměnil v poslední době, když jsem se bavil s těmi stejnými lidmi v červnu, tak v zásadě všichni mluvili o tom, že většina jejich kamarádů a příbuzných chce do Evropy. Co to je, k tomu se dostanu předtím. Já ještě jsem nezmínil jednu věc, o které jsem chtěl mluvit, protože předpokládám, že se k tomu potom v následující diskuzi dostaneme, to je role těch hostitelských zemí. Turecko, jak asi všichni víte, přijalo 2 miliony lidí, jak jsem říkal, a to poměrně s otevřenou náručí. Samozřejmě mělo to své politické důvody, což bylo postavení nebo role vlády Recepa Erdogana vůči, nebo jeho vymezování se vůči Bašáru Asádu. Nicméně hrála tam i obrovskou roli čistá lidská solidarita. Turecko ročně vynakládá zhruba 1,6 miliardy dolarů pro to, aby nějakým způsobem pomohla syrským uprchlíkům. Co to znamená ta pomoc? V posledním roce nebo v minulém roce se nějakým způsobem institucionalizovala, to jest sformalizovala se do role zákona o takzvané krátkodobě ochraně, který poskytoval syrským uprchlíkům, který legalizoval jejich pobyt a legalizoval jejich status, zároveň jim poskytoval bezplatné nebo přístup k bezplatným službám, ať už v oblasti vzdělání nebo medicíny. A to samozřejmě pro ten stát představovalo velký náklad. Ta role se postupně taky v těch průběhu 4 let měnila, protože na začátku nikdo nečekal, včetně Turků, že ten konflikt bude takhle dlouhý. Já jsem byl v Sýrii v roce 2013 na jaře, když jsem byl v Alepu ještě, kdy se bombardovalo kolem, tak všichni mi říkali v té revoluční nebo postrevoluční atmosféře, do 2 měsíců je konec a vláda Bašára Asáda padne. Nic takového se nestalo a samozřejmě tohle viděli i vlády v blízkém okolí, kde ten problém uprchlíků a ta zátěž postupně narůstala. A v současné době ta jejich pozice je v zásadě taková, že rozhodně uprchlíky, kteří míří za hranice dál, rozhodně jim to nějak nesnadňují. Naopak jsou rádi, že ti lidé odjíždějí, protože představují velkou zátěž pro místní ekonomiku a pro místní systém. Jo, ještě. Toliko v krátkosti k té roli vlády v Turecku. Já určitě potom, když budete mít otázky na to, tak rád se k tomu vrátím.
abych se dostal k tomu, co vlastně, kdo jsou ti lidé, co jsou zač, co odcházejí. Často tady v médiích padá, že jsou to utečenci před Islámským státem. Ano, do jisté míry ano, ale je potřeba si říct, že většina uprchlíků, kteří opustili hranice Sýrie, utíká před represemi asadovského režimu. To je prostě fakt, který nezměníte, ať se nám líbí nebo nelíbí. To ukázal mimochodem i nedávný průzkum, který dělala organizace REACH mezi uprchlíky, kteří směřovali do Evropy a ty průzkumy prováděli už na Balkáně. Co se týče toho složení, tak zase není překvapivá informace, že jsou to většinou mladí muži, často vzdělaní, většina jich, nebo zhruba polovina jich je bezdětných, druhá část má rodinu, kdy očekávají, že se nějakým způsobem v průběhu, pokud se jim podaří v Evropě etablovat, tak se nějakým způsobem budou snažit o to, aby se rodiny zpátky spojily. Jak jsem říkal, jsou to většinou lidé, kteří jsou nadprůměrně vzdělaní, ty méně stále zůstávají buď v samotné Sýrii, anebo ve městech v Turecku. Co jsou ty hlavní důvody? Určitě nebude překvapením, že jeden z hlavních důvodů je prostě ta deziluze. Po 4 letech, nebo takřka 4,5 letech, kdy jsou ti lidé z domova, nebo někteří z nich, někteří jsou kratší dobu, tak v zásadě nevidí příliš světlo na konci tunela, takže to není překvapivé a pravděpodobně všichni, kteří byli dotazováni, tak zmiňovali válku jako hlavní důvod. Nicméně jsou tam faktory, které jsou možná překvapující, ale zcela zásadní, proč se to změnilo oproti třeba minulému roku. Jeden z nejdůležitějších je výrazný pokles cen toho převozu. Minulý rok platili mezi 7 až 8 tisíci eury za osobu. V současné době je to 2,5 tisíce až 4 tisíce euro, což je zhruba poloviční nebo někdy i třetinový náklad. To je cifra, kterou zmiňovali sami a důvod, kterou zmiňovali sami uprchlíci. Proto si myslím, že je potřeba o něm mluvit. Druhým důvodem bylo takzvané window of opportunity, to znamená moment, situace, který v zásadě četli všichni velmi dobře, kdy Evropa do jisté míry rezignovala na svá pravidla v tom smyslu, že přestali platit určité normy jako dublinské dohody a to samozřejmě umožnilo, nebo lidi si uvědomili, že nebudou perzekuováni při vstupu do Evropské unie. Samozřejmě velkým důvodem bylo to, že řada z nich se nedokázala žádným způsobem etablovat na trhu práce, což je třeba v případě Turecka věc ilegální, pracovat jako uprchlík nemůžete, pokud nemáte zvláštní povolení a to prakticky nikdo nedostává. Takže to jsou ve zkratce hlavní důvody, proč lidé utíkají a já bych teď tímhle skončil, předal bych slovo kolegům. A pokud byste měli potom dotazy, tak rád zodpovím. Tak děkujeme, to byl Tomáš Kocián a jeho pohled nebo jeho vysvětlení a demonstrace té situace, která panuje v Sýrii a v přilehlých zemích a případně v uprchlických táborech, i když o těch jste moc nemluvil, možná se k tomu ještě dostaneme později, dublinské dohody nebo dublinská nařízení. Předpokládám, že všichni víte, oč jde, je to vlastně to ujednání Evropské unie směřující ke společné azylové politice, že tam, kde vstoupí ten běženec nebo ten člověk do Evropské unie jako první, tak ten stát musí posoudit jeho žádost o azyl. To znamená, že když
ho zachytí v Řecku, ale on pak vlastně projde dál do Maďarska, do Česka, do Německa, tak teoreticky by se měl vrátit zpátky do Řecka, tam by měla být vypořádána jeho žádost o azyl, ale právě toto nařízení vlastně členské státy v posledních měsících sami nedodržují a nejokázaleji ho nedodržuje právě Německo. To je jenom na vysvětlení a nyní se tady přesouváme do Evropy, do cílové destinace syrských uprchlíků a o tom, s jakým se tady setkali přijetím, bude mluvit právě Pavel Barša, výzkumný pracovník Ústavu mezinárodních vztahů. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já myslím, že to tak nějak všichni sledujeme, tak trochu. Jakého přijetí se tady v různých zemích dostává těm uprchlíkům. Takže já bych se zaměřil v tom krátkém slovu na jinou otázku. Do jaké míry ta krize Evropské unie, která v souvislosti s tou vlnou uprchlickou tohoto léta nastala, do jaké míry je jenom něčím povrchovým, neúplně podstatným, o čem nebudeme možná za rok, dva vědět, a nebo zda je to naopak něco přelomového, co vyústí v proměnu Evropy a Evropské unie. Já tvrdím, že to je ta druhá možnost. Já říkám, že a pokusím se podat nějaké argumenty, proč si myslím, že to je velmi důležitá věc, že to je krize, která může tu Evropu radikálně proměnit. V zásadě jsou dvě možnosti té proměny. Buď to se ta Evropa začne rozkližovat a spadne zpět, začne se potvrzovat suverenita těch států, například se zruší schengenský prostor, který už se vlastně de facto provizorně často ruší, třeba na omezenou dobu, ale rozpadne se úplně. A zablokují se taky některé ty procesy, jakým Evropská unie dochází k tomu konsenzu na té federální úrovni nebo celoevropské úrovni. A nebo naopak, ta krize mobilizuje určitou sebezáchovnou sílu v té Evropě a překoná se tím, že se udělá další krok v té integraci. Myslím si, že třetí možnost nějakého kompromisu neexistuje. Já jenom připomenu, že ta přistěhovalecká vlna a krize, kterou způsobila v Evropské unii, že konverguje se třemi dalšími krizemi, které, a to je mimo jiné ten důvod, proč ten efekt bude takový, jak jsem říkal. Konverguje s tou krizi ve vztahu k Rusku. Jo, ať už to nazveme jakkoliv, s tím vlastně, že ta NATO neoimperiální probouzení toho Ruska, ta Evropa nenašla zatím nějakou adekvátní odpověď. Nebo možná je to tak, že na ní ani na to probuzení neoimperiální Ruska nějaká dobrá odpověď neexistuje, ale každopádně je to něco, co způsobuje krizi. Potom je to krize, která jejíž symbolem je útok v Charlie Hebdo před takřka už rokem v lednu, tedy 2015, a celkově problém evropských džihadistů, kteří bojují v Sýrii a pravděpodobně tady mají v Evropě řadu svých sympatizantů nebo spících buněk, takže jaksi je to důležitý bezpečnostní problém a zároveň je to taky problém psychologický a kulturní, který souvisí se vztahem Evropy k islámu, ke kterému se ještě dostanu. A potom je to samozřejmě krize eurozóny. Tyhle čtyři, přestěhovalecká vlna, Putin a neoimperialismus ruský, krize eurozóny a džihadismus a jeho evropská tvář, dohromady vytvářejí určitou směs, která buď to podle mě Evropu začne rozklíží, a nebo naopak, jak říkával Nietzsche, co mě nezabije, to mě posílí, buď to tu Evropu zabije, anebo zmobilizuje ty sebezáchovné síly. A teďka teda konkrétně bych jenom řekl ke dvěma věcem. Ta krize totiž přichází ještě
jaksi se kříží se dvěma fenomény, které bych rád charakterizoval. Jeden z nich je jakýsi střednědobý proces, který uvnitř Evropské unie, který bych nazval krizí postnacionalismu. A zkusím vysvětlit, co je to ten evropský postnacionalismus a proč už dlouho dochází, nebo v střednědobě, to znamená už nějakých 10-15 let dochází k jeho krizi. A druhá věc, která se otevřela a která souvisí se středovýchodními zeměmi, postkomunistickými zeměmi v Evropské unii a jejich vztahem k té přistěhovalecké krizi, ukazuje se, že existuje politicko-kulturní diference mezi těmi postkomunistickými zeměmi a tou západní Evropou, na kterou jsme zapomněli posledních 20 let, ale která se hlásí o slovo a která může taky tu Evropu přispět k jejím rozložení. Takže velmi rychle, protože už asi půl času, co jsem měl, jsem strávil jenom tím, že jsem vám řekl, o čem bych rád mluvil. Takže zkusím, budu velmi, velmi schematický a telegrafický, abych tak řekl, takže můžu to když tak vyjasnit některé ty věci v diskusi, pokud to by někoho zajímalo. Co je to evropský postnacionalismus? Má dvě tváře. Jedna tváře je ta integrace sama, kde ty evropské národní státy, suverénní národní státy, předávají část své rozhodovací pravomoci do toho centra a vytváří jakousi nadnárodní multilaterální strukturu rozhodování. To je ta zahraničně politická část toho postnacionalismu. Postnacionalismus prostě proto, že skutečně, jak dobře říká Václav Klaus, skutečně část suverenity ty státy dávají do toho Bruselu. A potom je ale druhá tvář toho postnacionalismu, která je neméně důležitá a která probíhá v podstatě ve stejném časovém horizontu od 80. let, dejme tomu. A to je to, co bych nazval multikulturní obrat v těch integračních politikách západních. To jest, nebo co by se dalo taky nazvat multikulturní inkluze menšin. Od 80. let, dokonce i u států, které nemají žádnou oficiální multikulturní politiku, se začal klást velký důraz na to, že ty menšiny a příslušníci těch menšin těch západoevropských států by měly být ve všech ohledech chápáni jako rovní občané se všemi ostatními a obzvláště s těmi, kteří patří k té národní většině. A to znamená, že je ty politiky musí nějakým způsobem zohledňovat a musí. A tím pádem taky se opustilo v těch západoevropských státech, jako je Německo, Francie, Velká Británie, taková ta představa, že Velká Británie je zemí Angličanů třeba, že? Nebo že Německo je zemí etnických Němců, nebo že Francie je zemí galských katolíků. Nebo katolických Galů. Tyhle věci, které jaksi partikularisticky definují identity těch západoevropských národů, se rozšířily tak, že tím ideálem se stalo, že Francie by měla být zemí všech, kdo tam žijí, všech občanů, kdo tam žijí. Krize té první tváře postnacionalismu se ohlásila velmi brzy, rok po přístupu těch středovýchodoevropských zemí, nebo první vlny toho přístupu, v roce 2005, kdy se mělo hlasovat o té ústavě a zjistilo se najednou, že proto neexistuje dostatečný konsenzus, že Evropská ústava nebude a místo toho je Lisabonská smlouva. A to byl první, řekl bych, první ohlášení té krize toho federalistického projektu a dalším, řekl bych, je teďka ta krize eurozóny, kde se rozštěpilo, dejme tomu, hrozí to rozštěpem na ten ekonomický jih a ekonomický sever. Ale ta krize toho multikulturalismu je neméně podstatná. Probíhá podle mě už od začátku tohoto století a vyvrcholila v roce 2010, zase symbolický mezník pro mě, kdy tři vůdcové největších evropských západoevropských států, Merklová, Cameron a Sarkozy, všichni tři v roce 2010 ohlásili selhání multikulturalismu. Multikulturalismu selhal, ale ohlásili to ne nějak nevinně nebo v nějakém váku, ale ve vzrůstající vlně islamofobie, která se mimo jiné projevovala tím, že v různých volbách začaly mít úspěch populistické strany typu Strany svobody Gerta Wilderse nebo Národní fronty Marine Le Penové. A tihle mainstreamoví politikové
jak si chtěli kooptovat část toho, těch obav z toho islámu tím, že vlastně dají najevo, že oni tomu rozumí. A tím se vlastně, řekl bych, ve skryté latentní podobě ta islamofobie dostala do diskursu těch mainstreamových politiků. Což už bylo samo o sobě velmi špatnou známkou, řekl bych. A samozřejmě Islámský stát, hrozba džihadismus a teď vlna těch přistěhovalců, kteří pocházejí z muslimského světa a většina z nich jsou muslimové, zcela jistě tuhle krizi toho multikulturalismu a toho narovnání toho vztahu k těm neevropanům a mě už ještě prohloubí. A mě už asi nezbývá čas na to. Ještě pět minut, no tak to je výborný. Jaký je rozdíl, někteří z vás, jak vidím a pochopil jsem, že ta organizace, která to organizuje, taky není úplně česká, takže možná to pro vás může být záhadou, v čem vlastně je problém. Přece jenom existuje Marine Le Penová a Geert Wilders a existují islamofobové a neonacionalisté v západní Evropě, ale přece jenom ta krize přistěhovalecká otevřela jakýsi rozštěp mezi etablovanými politiky té středovýchodní Evropy a etablovanými politiky té západní Evropy. Vlastně náš prezident například mluví jako Marine Le Pen. Možná, že se ten možná hůř občas, jo, o muslimech. Že to by si možná ani Marine Le Pen nedovolila říct, třeba, že muslimové jsou něco jako nacisté. Jo? Ona to řekne vždycky trošku jinak, že třeba muslimové okupují naše čtvrti. Jo? A to slovo okupovat evokuje u Francouzů tu poslední zkušenost. Poslední okupace byla ta nacistická okupace. Jo? Ale řekne to alespoň oklikou, zatímco náš pan prezident to říká jak jsou jasně, aby tomu všichni rozuměli. Takže ten rozdíl tady přece jenom je. Ten neonacionalismus a xenofobie existuje taky v té západní Evropě, ale u nás jaksi je úplně mainstreamový. U nás se za něho nikdo nestydí. Jo? Říkají to ti sociálně demokratičtí politikové. Jo? Náš ministr vnitra. Sociální demokrat. Mluví tak, jako by asi pravděpodobně žádný sociální demokrat v Německu, v Rakousku, ve Francii nemluvil, přestože si některé ty věci může myslet, jo? Ale nemluvil by tak. Dlouhodobě založené rozdíly. Jednak tradice etnického národa, na rozdíl od občanského národa. Češi, Poláci, Maďaři mají tradice etnického národa, ten národ je definován jazykem a krví, několik občanství. Druhý rozdíl. Tyhle země jsou tradičně zemí emigrace, nikoliv imigrace. Takže nejsou skutečně zvyklé na příliv stovek nebo tisíců imigrantů. Třetí velký rozdíl. Nemáme koloniální zkušenost. Nemáme dlouhodobou zkušenost setkání s neevropany. A čtvrtá, možná nejdůležitější je, že jsme právě neprošli těmi politikami té multikulturní inkluze, kterou prošly ty západoevropské země v 70., 80., 90. letech. Takže oni ustupují od těch politik, nebo alespoň retoricky se od nich distancují, ale my jsme je nikdy nezavedli. V Česku nikdy nikdo neřekl, že by vlastně ty příslušníci těch menšin se měli cítit jako příslušníci té většiny a že by ten stát proto měl dělat všechno to, co má ze své dispozici. Takže tohle jsou čtyři nejstručněji řečeno ty příčiny toho rozštěpu. A takže jenom na závěr jenom chci zopakovat to, že si myslím, že ta krize je důležitá, velká, že může ohrozit ten evropský projekt, že ho ohrožuje ještě v konvergenci s těmi dalšími krizemi, které jsem zmínil. A že teď to bude prostě hop nebo trop, během 2, 3, 4, 5 let se ukáže, jestli to Evropská unie přežije, nebo jestli se rozklíží. Děkuju. Tak děkuju panu profesoru Baršovi nejen za jeho příspěvek, ale za úplně vzorné dodržení času. Teď otvíráme prostor pro vaše dotazy a pro diskusi. Tamhle už se někdo hlásí, ale já bych vás s dovolením ještě předběhla, protože bych potřeba něco vyjasnit. Vy, jak jste mluvil o tom rozdílu, co říká Marine Le Pen a Miloš Zeman, do jaké míry si myslíte, že v tom hraje roli to, že tady vlastně žádní uprchlíci nebo běženci o azyl nežádají? Já jsem na začátku citovala, že prostě v evropské, když si vezmeme Německo, tak tam žádají o azyl stovky tisíc lidí, ve Švédsku 80 tisíc lidí nebo skoro 90 a tady
prostě požádalo o azyl 69 Syřanů. Teď tady, ale celkově vlastně je to 990 lidí jenom za letošek, takže prostě to číslo je nepoměrné. Tak do jaké míry si myslíte, že ta rétorika je také ovlivněna tím, že ti politici vlastně nemají vůbec žádnou zkušenost s takovým problémem, ale ani nevědí, jak ti lidi vypadají pomalu? No, to určitě hraje roli, i když v tomhle případě bych dokonce řekl, že to je prozaičtější. Ten důvod je prostě to, že Marine Le Pen je skutečně od začátku, ona je v úplně opačné pozici než ten Miloš Zeman. Ona je předsedkyní strany, která už je 20 let marginalizovaná tím mainstreamovým proudem. Všechny ostatní strany se dlouho snažily je úplně vytěsnit. Často ten její otec, který byl předsedou, šel k soudu za některé své výroky a tak dále. To znamená, to byla stigmatizovaná strana. A ona to, co dělá, a dělá to bohužel velmi úspěšně, se snaží mainstreamovat tu stranu, dělat z ní mainstreamovou stranu. A proto určitá hrubost těch výroků tam zůstává, ale snaží se ji očistit od některých věcí, které skutečně pomáhaly tomu mainstreamu je dostávat vně toho, co je přípustné. Především ji očišťuje od antisemitismu. To je velmi důležité. A koncentruje to všechno vlastně na tu islamofobii. A i u té islamofobie, tam máte, myslím, pravdu. Samozřejmě, pokud tam žije 5-6 milionů lidí, kteří mají muslimský background, jak se říká v angličtině, ačkoliv někteří z nich třeba už nechodí do mešity nebo něco, ale každopádně tam žije 5-6 milionů lidí a Francouzi se s ním setkávají a Marine Le Pen se s nimi taky setkává, tak je to trošičku obtížnější mluvit o těch muslimech jako o něčem úplně abstraktním, jako o nějaké abstraktní hrozbě, která demonizovat a tak dále, jak to dělá náš prezident. Ale myslím, že ten prozaičtější problém je prostě v tom, že Zeman byl vždycky mainstreamový politik, který vůbec nemá žádnou potřebu získávat mainstream. On je ten mainstreamový politik, který definuje to, co se může říkat a co se nemůže říkat. A když on se rozhodne, že muslimové jsou něco jako nacisti, no tak se to prostě může říkat. No. Tak děkuju. Teď už prostor pro vás. Teď nevím, jestli vám máme posílat mikrofony, nebo se můžete ptát bez mikrofonu, Sálihu. Posílat mikrofony? Jo, takže. A jenom tady máme tady dva odborníky. Jeden může mluvit o Syřanech, tedy v Sýrii nebo v tom blízkovýchodním regionu, druhý je v Evropě. Využijte tady prosím prostoru k otázkám na toto téma a neodbíhejte příliš k jiným tématům a formulujte své příspěvky stručně a krátce. Děkuju. Tak vy a potom vy. Dobrý den. Já bych se zeptal, nebo respektive uvedl bych to, já nemluvím za žádnou organizaci, mluvím jenom za sebe. Já jsem si potvrdil znovu v tom vašem proslovu, že jako kdyby jsou shromáždění ve veřejném prostoru, se tohle téma debatuje. Ale prostě ta intelektuální elita, včetně i té takové části, která má přístup k médiím a kde píše pan Barša je její součástí, prostě vůbec neřeší jakoby základní nebo meritorní zdroj toho problému. Ten zdroj toho problému, a myslím si, že každý, kdo trošku sleduje vyjádření nebo trošku čte a prostě snaží si nějakým zdravým rozumem vyhodnotit tu situaci, tak to je americký imperialismus a obecně imperialismus velmocí. My jsme společnost, která vítá prostě hamry, jak jezdí krz republiku a zároveň se obává uprchlíků v situaci, kdy prostě tento stát celý střední východ totálně rozvrátil. Současná situace je taková, že v Egyptě je horší diktatura, než byla. Celý prostor okolo Sýrie je totálně destabilizovaný. A my tak jako potichu, občas někdy pan Žák, třeba v Právu, napíše, kdo za to asi může. Mně připadá úplně absurdní debatovat o těch věcech bez toho, aby se označil kořen toho zla. To je americká imperiální politika, která totálně zničila střední východ. Ti uprchlíci v druhé řadě v podstatě nejsou jenom utečenci před válkou. Jsou to utečenci za lepším. Oni jsou vlastně ve dvojí pozici. Oni utíkají, ale chtějí zároveň si polepšit. Je na snadě otázka, proč teda neutíkají do Indie, proč neutíkají směrem do Ruska nebo do jiných světových stran a utíkají zrovna do Evropské unie. A předmětem té manipulace, o které mluvím, že se vůbec nemluví o zdrojích toho problému, je
druhá manipulace v rámci Evropské unie, kde prostě Česká republika je vystavena jakýmsi morálnímu vydírání. Cože my tady neděláme, když chceme uhájit suverenitu státu? V Evropské unii prostě selhali, představitelé nedodrželi vůbec žádný, řekněme, náplně jejich činností a odpovědnost za schengenský prostor. Byla absolutně nedodržena. Takže a v této situaci se po České republice chce, aby byla solidární s masama, který si sem náhodně vybrali, že tady budou bydlet. Chce se po střední třídě v České republice, která bojuje o přežití za globálního kapitalismu, aby platila dál při těch tak vysokých daních, aby financovala tyhle proudy. A ještě je takže to, moje otázka je, jestli by někdo taky řekl něco k tomu, jako co je vůbec zdrojem těch problémů. No tak zrovna o tom ta debata dneska vůbec není, nebo jestli na to někdo chce reagovat, jenom tam vlastně my se tady bavíme o té situaci, která je tady a teď, a nebavíme se o kořenech syrské krize. Ale jestli na to někdo chce reagovat. Já nevím, já myslím, že vy jste si odpověděl sám v tom vašem příspěvku. Máte tenhle ten názor, který je váš, já vám ho neberu, já tady nejsem zastáncem amerického imperialismu, nicméně bych nesměšoval celý ten region a negeneralizoval bych roli USA v té destabilizaci jako jedinou příčinu destabilizace toho regionu. A co se týče té druhé části, o které mluvíte, já sám za sebe mám taky řadu otázek, které jsou spojené právě s tím množstvím lidí, kteří sem přicházejí, kteří sem samozřejmě budou přinášet svoje pohledy. Znám českou společnost trošku a vím, jak je vlastně na tohle to nepřipravená a trošku se toho střetu bojím a myslím si, že ta debata o tom, jak to bude, ta mi tady strašně moc chybí, protože celá debata se zúžila na kvóty, na Schengen, ale vůbec se nemluví o tom, to je fakt, že sem lidé přicházejí a i když postavíme plot, tak možná snížíme jejich počet dočasně, nicméně ty lidi sem budou přicházet, přicházeli i v minulosti, možná ne v takových počtech a my se musíme bavit bez nějakých předsudků o tom, jakým způsobem budeme na to reagovat, co bude dělat stát, jaká je role státu, občanské společnosti, jak informovat lidi, protože já, když jsem přijel z Turecka, jak jsem byl úplně zděšený po roce, jsem tou úrovní té debaty, kdy jsem prostě v mainstreamových médiích viděl vážně míněný články o tom, že uprchlíci jsou hrozba z tohodle důvodu a byly tam opravdu věci jako šíření infekčních nemocí, džihadismus a tak. To jsou všechno takové jakoby marginální věci. Já je vůbec nechci upozaďovat, nebo chci je upozaďovat, protože si myslím, že jsou marginální, nicméně jsou daleko podstatnější věci a o těch se prostě nebaví. O tom, jaká je integrační politika českého státu. Vím, že nás se to asi moc týkat nebude, protože jsme si tady přečetli, že to bylo v minulé nebo do této doby 900 lidí. Nicméně je jenom otázka času, kdy i my se staneme nejenom transitní zemí, ale i cílovou destinací. A prostě ta debata veřejná tady o tom není. Já jsem neslyšel, poznamenal jsem si tady, když jste mluvila o věcných návrzích a plánech, já jsem nic takového neslyšel, ani z úst politiků a musím říct, ani z řad různých elit, které se do té debaty zapojují. Tak děkuju. Předáme slovo vám. Samozřejmě to není tak, že celá Evropská unie říká, že Česká republika musí vzít 10 nebo 100 000 běženců, kteří chtějí do ní. Ten závazek mají všechny státy, proto se ty kvóty se jmenují závazné. A Česká republika je jednou z těch zemí, která je odmítá. Ale myslím, že tak, jak jste to prezentoval, tak to je, jak kdyby se všichni spikli proti České republice. Ale myslím, že to také není úplně přesné. A pán tady. Jednu
Já bych se zeptal k tomu, jakým způsobem se vyrovnat s těmi uprchlíky. Podle teda, co jsem slyšel teda v tisku, tak 80 až 90% těch uprchlíků jsou mladí muži ve věku 20 až 40 let. A vím, že teda muslimové jsou velmi dobří vojáci. Čili jestli by se nedalo vyřešit, že by se s ním pomohli prostě vytvořit nějakou armádu, domobranu, nebo, která by teda šli by zpátky a dobili by si ten prostor pro sebe. A stejně podobně, jako když Česká republika nebo Československo bylo vlastně obsazeno německými okupanty, tak vlastně ti mladí vojáci tak odešli do zahraničí, vstoupili do zahraničních armád a potom teda bojovali proti okupantům, jednak z Ruska, že jo, vytvořila se teda osvobozenecká armáda a jednak letci. A na koho se na to chcete zeptat? No, pana spíš, Barši nebo pana Kociana? No, jestli bych na to chtěli odpovědět oba, protože pan Kocian zná situaci v Sýrii, jako ví, prostě tam by se mohla udělat nějaká, ta armáda by se tam prostě mohla dopravit, no a pan Barša se zabývá zahraniční politikou, takže... A myslím, mluvíte že... o česká armáda by je školila, anebo nějaká společná myslím, evropská? Evropská. Evropská. Jako Evropa. Tak pane Baršu. No. Já jsem slyšel, já zkusím jenom reagovat, ale možná, že by kolega tady k tomu mohl říct víc, protože já to, co jsem slyšel jako z druhé ruky, z rozhovorů, co čtu s těmi lidmi a tak dále, tak to jsou právě ti mladí muži, kteří neodpovídají tomu vaší představě o těch muslimech, kteří rádi bojují, protože ti, kteří rádi bojují nebo jsou ochotní a schopni se zapojit do toho boje, co tam probíhá, tak ti mají tu možnost, rozumíte? A to jsou ti, já jsem četl řadu interview s dobře, ale tam, to právě proto jsem říkal, že pan Kocian by nám to možná, to necháme na pana Kociana. Já zkusím... Já jsem rozuměl té... Rozumíme. Jo, já rozumím té vaší otázce, že jako... A ta analogie je taky... No, tak to už je, to už jste přidal něco, co jste napřed neřekl. Moje představa je ta, že ti lidé chtějí žít jako v normálním civilním způsobem života. Všechny ty interview říkají, já jsem vystudoval to a to, nebo já bych chtěl vystudovat v Evropě to a to a dělat to a to. Jo? Oni neutíkají z války proto, aby se tady vyškolili na válku a vrátili se tam. Jo? Takže pokud byste to chápal tak, že mají povinnost, jo, tak to bychom trošku změnili a my bychom je museli nějak přinutit k tomu. Je Evropská unie, všechny členské státy mají povinnost poskytnout azyl tomu, kdo je shledán, jako že splňuje že byl pronásledován, což ti Syřané v současnosti splňují. Tak tím se ale Evropská unie nechá zatáhnout do toho konfliktu, že jo? A je to moudré? Válečně? A na to... Ještě teda můžu, ale skutečně já myslím, že jsme všichni pochopili, co říkáte. Já zkusím ještě, takže už bych tu výměnu ukončil a dal mi teda slovo panu Kocianovi. Všichni tomu rozumíte, co říkáte? Rozumíme, co říkáte, ale to tak vlastně svým způsobem už je. My jsme součástí, tento stát a další evropské země jsou součástí nějaké koalice, která má v plánu potírat Islámský stát. A Američané například tam v rámci této koalice měli program, který ovšem zrovna před několika dny ohlásili, že ruší, kde se snažili cvičit
ty Syřany, aby bojovali proti Islámskému státu. To znamená, do jisté míry, vy máte pravdu, a do jisté míry se to už děje, že my podporujeme, jednak tam Francouzi a další Evropané dělají, Francouzi hlavně teda dělají nálety a tak dále. My jsme součástí toho konfliktu, alespoň v tom smyslu, že jednak jsme dlouho žádali, aby odstoupil Asad, a taky jsme součástí té koalice Česko konkrétně proti Islámskému státu a tak dále. Takže to do jisté míry se jako děje, že pomáhá, a součástí té koalice je, že spolupracuje s těmi takzvaně umírněnými, kteří bojují jak proti Asadovi, tak proti tomu Islámskému státu. Takže to se děje a je to skutečně trošku jiný problém, protože se jedná o ty mladé muže, kteří asi pravděpodobně se nechtějí zapojit do tohoto boje a chtějí žít normálně. Tak děkuju. Nechte ještě odpovědi pana Kociana a pak nechte, promiňte, ale nechte taky prostor ostatním diskutujícím. No, tak takhle asi... Já chci jenom k tomuhle říct, že tohle jako azyl je jasně definován mezinárodním právem a určitě není jako conditional, jak by se řeklo, podmíněný. My vám dáme, nebo vašim rodinám, jak tady zaznělo, ty muži bojovat nechtějí, proto odcházejí sem. Ty, kteří chtějí, tak jsou tam. Já jsem chtěl uvíct právě příklad těch amerických snah, který od začátku, já osobně jsem k ním byl velmi skeptický. Ono se to potvrdilo, když nedávno vyhlásili, že mají operačně 4 nebo 5 lidí a program stál 500 milionů dolarů. To znamená totální neúspěch. Kdybych ještě jenom reagoval na to, co tady bylo řečené, že jsme součástí nějaké širší koalice, ano, to jsme, ale vůbec nevím, jakým nebo za jakým cílem ta koalice jde, protože v současné době se mluví o podpoře umírněných opozičníků, přičemž rozumím tomu v případě Kurdů, ale vůbec tomu nerozumím v případě dalších opozičních skupin, kterým jasně dominují islamisté, kteří jsou prakticky nemlich to samý, co Islámský stát, ať už je to Ahrar al-Sham, Jabhat al-Nusra nebo další skupiny. Zpátky k té vaší otázce. Myslím, že nemůžeme nikoho donutit k tomu, aby šel bojovat proti někomu, s kým se prostě absolutně nestotužňuje. Je pravda, že tito velká část těchto lidí sem jde z jasných příčin, a to je prostě začít život jinak, líp dát budoucnost svým dětem. A je to hodně o nás, jakým způsobem my tyto lidi přijmeme, jakým způsobem se k ním budeme chovat, jestli otažitě nebo spíš s otevřenou náručí. Já sám mám řadu otazníků nad tímhle problémem. Nicméně, kde mám určitě jasno, je, že bychom se na ně neměli dívat jako, a tady to zaznělo, ten jakoby, trošku v podtextu, nechci vám to podsunovat přímo do úst, ale takový ten parazitující model. Jsou to ti lidé, kteří přicházejí parazitovat tady na tom evropském blahobytu. A ne, to si myslím, že... Ne, to není... V momentě... Ne. V momentě, kdy budeme používat tyhle termíny, to znamená parazit, tak už úplně ty lidi šoupeme do jiný kategorie, stavíme je do úplně jiného světla a definujeme tím svůj přístup. A já vám říkám, že řada těch lidí, se kterým jsem mluvil, který znám a který někteří z nich už odešli do Evropy, tak to byli lidi, kteří se snažili fungovat v samotném Turecku, nebyly jim tam dané možnosti, zkoušej ty možnosti jinde. Je to úplně přirozená vlastnost a jde o to, aby my jsme tu nastavili systém, který by případnému parazitování, jak říkáte, zabránil. Protože samozřejmě, když bychom
otevřeli ten systém tak, že by tady byly prostě dávky automaticky pro všechny na dobu neurčitou, nebyla zatím žádná integrační politika, nebyly tam další kroky, jak těm lidem otevřít přístup na pracovní trh, jak jim pomoct prostě s etablováním jejich rodin a tak dále, tak samozřejmě z nich vytvoříme parazity a celý se to obrátí proti nám. A tato, nebo i proti ním, proti nám a v tom důsledku budou tady prostě dominovat jasně partaje nebo strany, který si tohle populisticky vezmou jako hlavní téma a rozjedou tady kampaň. Myslím si, kde se určitě budu shodovat s panem Baršou, je to, že ta hrozba, která tady je, není ani tak velká ze strany těch uprchlíků, jako spíš zevnitř v Evropě, kdy se může prostě ta Evropa nejenom rozpadnout sama, ale může dojít k tomu, že se otevře prostor pro daleko radikálnější hlasy a politiky, které hlásají velmi radikální myšlenky. Děkuji. Já bych jenom dodala, že podle zákonů ve většině evropských zemí žadatelé o azyl nesmějí pracovat. To jim prostě zakazuje zákon. To znamená, že záleží na efektivitě státní správy, jak rychle posoudí a vyřídí jejich žádost o azyl, jestli tedy uzná jako uprchlíky, anebo jestli odmítne tu jejich žádost. V České republice v průměru, nebo řekněme ta nejrychlejší lhůta je teďka zhruba 11 měsíců v případě žadatelů o azyl ze Sýrie. To znamená, že 11 měsíců ti lidé nemohou pracovat a dostávají peníze, ale rozhodně to tedy není blahobyt. To myslím, že všichni víme. Ano. Děkuji za slovo. Ten problém je daleko širší, než je tady diskutován. Víme, ale musíme ho nějak rozkouskovat, ano, takže jsme ho zaměřili. Jenom ho konkrétně zasadil do širšího rámce. Podívejte se, ten problém s uprchlíky není jenom lokální problém Sýrie a Turecka. Ty uprchlíci jsou od Mauretánie na západě Afriky až po Afghánistán. A nelze toto vyřešit tím, že se vyřeší nějaký dvoustranný problém. Tady je potřeba hledat kořeny, proč k tomu dochází a jak je možné, že k tomu dochází naraz v časovém horizontu velmi krátkém v tak široké oblasti s různými národy a všude všechno směřuje do Evropy. Jakou má Evropa kapacitu, aby toto absorbovala? Připomenul bych jenom historickou souvislost, nechci to přirovnávat, jako že to musí tak dopadnout, ale vezměme kolonizaci Ameriky, kdy tam bylo místní obyvatelstvo, které nebylo dostatečně na výši, aby technicky a společensky nějak vzdorovalo kolonistům, kteří přicházeli z Evropy, a jak to dnes vypadá s Indiány ve Spojených státech. Když bude tento příliv uprchlíků z oblastí, které jsou početně mnohem víc, kde žije mnohem víc lidí, protože to se může rozšířit ještě do východní Asie a podobně, do Evropy, když to ta Evropa neunese, prostě z kapacitních důvodů. Takže tady je potřeba řešit problém těch menšin ve všech státech Evropské unie, zdroje, jaké má Evropská unie k přijetí a jak to bude v budoucnu, protože ti uprchlíci se chtějí usadit trvale, budou přinášet své požadavky a vaše na otázka, pardon, a tak dále. Myslím, že to stačí pro začátek. Takže nemáte otázku, to byl jenom komentář. To byl komentář, ale rád bych slyšel vysvětlení nebo názory referujících, jak si představují ten další vývoj, když teď třeba vyřešíme problém syrských uprchlíků, přijdou další a bude to narůstat. Jak to bude v budoucnu fungovat? Tak jenom bych řekla, že některé historické paralely tady nejsou úplně vhodné, protože bychom se asi měli dívat i na kvalitativní stránku, jak to tehdy vypadalo, nejenom, že někdo přichází ve velkém počtu na jiné území. Ale pokud jste tady neměl otázku, tak bych dala prostor ještě někomu, kdo jí má, ať to zodpovíme všechno dohromady a nemáme to takhle rozkouskované. Takže pán tamhle a ruka tamhle. Jo, pán tam. Já bych měl konečně otázku. Vy jste mluvil, pane Kociáne, o dvou příčinách toho náhlého exodu. Jednak snížení cen převozu pašeráků a jednak rezignace na dublinské dohody. Já bych to potřeboval objasnit. Ty dublinské dohody předpokládají readmisi uprchlíků ze země,
do země, kde poprvé požádali o azyl. To je velice nepraktická záležitost a předpokládá to zřejmě, že ti lidé nepřicházejí po souši, protože po souši samozřejmě přijdou do první nárazníkové země, ale že přijíždějí třeba také letecky, nejspíš ten asi letecky, protože jinak se do středu Evropy nedostanou. Čili já nevím, došlo k tomu oficiálně, k té rezignaci na Dublinské dohody, anebo to prostě vynutila situace? Nebo jak oni prostě zjistili, že Dublinské dohody náhle neplatí, nebo respektive, že je můžou zneužívat? Jak to zjistili? Dali si jednoduše vědět přes Facebook. Tak funguje ten informační kanál. Ale já vám neřeknu, jestli je to špatně, dobře, jakým způsobem by to... Já nejsem odborník na tyhle ty dohody, já nejsem odborník na migraci, ale říkám vám, co bylo jeden z důvodů, který jasně ukázal, a vy jste zmínil ty dva důvody, já jsem zmiňoval asi čtyři důvody. Tyhle ty důvody jsou jasně uvedené jako hlavní důvody toho, proč se rozhodli tento rok jít, proč se nerozhodli minulý, nebo proč neodsunuli to svoje rozhodnutí. A jedním z důvodů bylo to, že jim nehrozily žádné sankce v případě nelegálního překročení hranic, což touto informací předtím nedisponovali. Tu informaci začali mít skrze svoje známé nebo i pašeráky. Myslím si, že ta role pašeráku za tímhle s tím velkým exodem je hodně důležitá. Tak tu získali až v této situaci nebo v tenhle moment, což bylo jaro 2015. Děkujeme, tam byl dotaz vzadu. Mě ještě napadlo, že jsem chtěla reagovat na to, že se všechno valí do Evropy, ale pořád je to tak, že naprostá většina lidí, kteří teoreticky splňují ta kritéria, teoreticky nebo prakticky, uprchlíka žádá o azyl ve státech, které v okolí státu, které jsou buď postiženy konflikty, anebo právě utíká do státu za tím takzvaným lepším životem. Pořád se ty země nacházejí hlavně v rozvojovém světě. To znamená, že já teď nevím přesně to číslo, ale do Evropy směřuje skutečně minimum lidí z té celosvětové populace, která nuceně opouští své domovy. Tady jsme říkali, že v Evropě požádalo o azyl, promiňte, hned dostanete slovo, od vypuknutí konfliktu v Sýrii požádalo v Evropě o azyl 507 tisíc lidí. A pan Kocián říkal, že v Turecku jsou 2 miliony, tak například. Prosím, můžete vznést svůj dotaz. Já bych měl jenom takovou malou poznámku pod čarou, že Tomáš Garrigue Masaryk vytvořil situaci a zákon, při kterém přijal 10 000 bělogvardějských vojáků, mužů přibližně v tomto věku, kteří mohli v České republice vystudovat, a vytvořil tak novou inteligenci, která teda mimochodem byla jako první zlikvidovaná NKVD v roce 1945. A za první republiky sice nemáme zkušenost koloniální, ale za první republiky všechny bankovky měly 5 řečí na sobě. To je vše. Tak děkujeme za komentář. Je další dotaz v publiku? Je. Tak dáme přednost tamhle paní a pak tady pán a pán. Já jsem Silvie Vitmanová, dobrý den. Já chci jenom poznamenat a zeptat se. Myslím si, že úplně každá mince má dvě strany. Samozřejmě, že tato země měla imigranty, a to speciálně v období druhé světové války, kdy sem přijížděli samozřejmě němečtí intelektuálové, spisovatelé, židovští imigranti a tak dále. Takže nějaká zkušenost taky s těmi bělogvardějci a jinými lidmi, jako příkladu na Karlovarsku je spousta ruských enkláv z doby první republiky. Myslím si, že nějaká zkušenost byla, ale v žádném případě tahle země neměla kolonie, takže neměla vůbec zkušenosti s jinou kulturou, než byla evropská kultura. To je samozřejmá věc. Proto si myslím, že v zemích, kde není ta zkušenost
je samozřejmě nějaká fobie. A že ta fobie je přirozená. A jde tedy o to, aby lidé, kteří sem snad hypoteticky někdy přijdou, aby bylo trošičku na jejich straně, aby tu fobii těch místních, řekněme, nějakým slušným způsobem narušili. Protože upřímně řečeno, tady se mluvilo o tom, jestli ti syrští chlapci a mladí muži by měli jít zpátky bojovat nebo ne, a někdo preferuje to, že ne. Podívejte se, stát Izrael vzniknul na Hagane. Haganu podporoval tento stát. Tady byli vycvičovaní židovští vojáci, kteří potom docílili toho, aby existoval svobodný židovský stát. Já tedy na tom, aby Evropská unie pomohla vycvičovat syrským bojovníkům, jejich, tedy aby je cvičili proto, aby oni dobili svá práva, na tom opravdu nevidím nic špatného. Myslím si, že takový nějaký údaj, co stálo kolik peněz, je naprosto irrelevantní. Tady jde o to, jestli ti lidé vůbec mají ten zájem. Samozřejmě v 68. roce, kdy tahle země byla přepadená Sověty, můj bratr v 18 letech emigroval do Francie a s nikým nebojoval. Ale stal se tam, řekla bych, jako pro tu Evropskou unii docela podstatným člověkem, který dostává všelijaký medaile a nevím, který čerty. Takže já věřím opravdu na to, že syrští emigranti a jiní emigranti budou integrovat. Ale na druhou stranu je to strašně komplikovaný, protože ne každý je ten inteligent, ne každý je ten vzdělaný člověk, ne každý, který imigruje do Evropy, má vůbec nějaký ponětí o tom životě v té Evropě a představuje si to nesmírně ideálně. A jestliže my jim vlastně takovou tou dneska tedy politikou Německa, kdy to Německo, jemu nezbývá nic jiného po tom nacismu příšerným, než být tím mírotvorcem, tak jestli my jim ty ideály budeme jaksi ještě podporovat, tak si myslím, že je to blbě. A myslím si, že je dobře, aby jsme, moje otázka zní takto, proč ti lidé nemohou pracovat? Jestliže můj bratr mohl mít nádobí, ač byl vzdělaný, proč by oni nemohli pracovat? Proč Evropská unie trvá na tom, že imigrant nemůže pracovat? Ptám se, nebylo-li by dobré, aby všelijaké organizace tedy oslovovaly Evropskou unii ve směru k tomu, že člověk jakkoliv pracující má svoji důstojnost. Člověk, který jaksi setrvává rok někde v nějakém táboře a nemá co dělat, svoji důstojnost naprosto ztrácí. A není nic nedůstojného na tom pracovat v jiném oboru, než který jsem vystudoval, ale prostě podílet se. Rozumíme vaši otázku. To je všechno. Jo, děkujeme. Tak a ptáte se pana Kociana, nebo pan Kocian? Ano, ta otázka, jestli by jako byla možnost prostě chtít po té Evropské unii, aby rozumím, ti lidé mohli pracovat, je na voba. Se, na voba. Tak pan Já jsem vám dal slovo. V krátkosti, já s váma úplně sdílím tyhle obavy a tyhle, já jak jsem ve svém příspěvku taky mluvil o tom, že nejsem úplně v pozici, kdybych tady jásal nad tím, že přicházejí stovky tisíc, protože nejsme na to připraveni, nevíme pořádně, co s tím dělat. Nicméně přesně tohle to jsou věci, o kterých jsem mluvil, že ta věcná debata se vůbec nevede. To znamená, ano, já neznám detailně azylový zákon, nebo já ho neznám vůbec, já nevím, jestli je tam lhůta 11 měsíců, nebo 3 měsíce, nebo jak to je, nebo dokud se nevyřídí a tam má nějakou lhůtu. Já si myslím, že ano, přesně tyhle ty otázky jsou naprosto oprávněné a o nich se má víc veřejná debata. A to je to, o čem mluvím, když jsem mluvil o integračních modelech, o přístupu a samozřejmě součást té debaty má být i jasně jakoby definování pravidel pro ty nově příchozí, stejně tak jako sankcí za porušení těch pravidel. To si myslím, že bychom měli bez nějakých jakoby ideologických nánosů tuhle tu debatu víc, která není jednoduchá, protože ten problém není jednoduchý. Neexistují jednoduché řešení a myslím si, že v momentě, kdy začneme nálepkovat ty věci kolem nás a zaškatulkovávat si je do jakýchsi kategorií, který předem už předdefinovávají tu naší pozici vůči nim, takže je to špatně. V tomhle,
v tuhle situaci máme být maximálně otevřený všem možným názorům. Já se s tím stotožňuji, ale myslím, že se trošku, doufám tedy, že se trošku bouráme do otevřených dveří, protože ta otázka už v Německu a dokonce i v Bruselu je jako otevřená, jo? Že se o tom diskutuje, že by se to mělo změnit. Takže doufejme, že to k něčemu dojde. No, jenom k těm analogiím, já si myslím, že jsou dobrý, že jako ten velký příval imigrantů po první světové válce například, nebo v posledních letech první světové války z východní Evropy byl velký a byl to taky celkem velký šok, ale přece jenom to byli Evropané, byť teda. Já si vzpomínám, nedávno byla v Židovském muzeu krásná výstava fotografií Orient v Čechách a bylo to o Židech v Haliče, z Haliče, jak se migrovali. A oni působili skutečně jak z jiného světa, že jo, v Praze. Takže Orient v Čechách se to jmenovalo. Ale přesto si myslím, že ta neskušenost, ta absence té zkušenosti s neevropany, jo, je skutečně, aniž by omlouvala tu xenofobii, tak je reálná prostě, jo? A že to se musí, s tím se dá těžko něco dělat během krátkého období. Děkuju. Tady a pak za váma. Dobrý den. Já bych měl zcela konkrétní dotaz jako k té integrační politice a solidaritě, protože já se teda přiznám, já jsem z té strany lidí, kteří jako říkají, tak pojďme být solidární, pojďme pomáhat a tak dál. Ale ti lidé, kteří jako mají z těch muslimů strach, tak dost často používají argument, se kterým já si třeba úplně neumím poradit, a říkají následující věc. Říkají, podívejte se do Francie nebo do Švédska, tam už je spousta muslimů teď, a začínají tam vznikat čtvrti, do kterých už skoro ani člověk nemůže jako nemuslim vejít, možná už se tam bojí dokonce i policie a hasiči, a vznikají tam takové jako malé státy ve státě. A teď já bych se vlastně chtěl zeptat, jak moc je to jako reálná věc a jaký je jako recept, co se s tím vlastně dá dělat, protože ti lidé říkají, no dobře, tak ti muslimové sem teda přijdou a pak začnou jakoby tu společnost rozkládat zevnitř, začnou tady zakládat svůj vlastní stát, tak jaký je na to jako recept, co se s tím dá vlastně dělat? Tak to je asi otázka na pana Baršu. To je otázka na pana Baršu, ano. Tohle je přesně to, co vlastně zní z nejvyšších míst. Jo? Tohle říkal Andrej Babiš nedávno, říkal, my přece nechceme dopadnout jak v té Francii. Jo? O prezidentovi už ani nemluvím, jsem o něm řekl dost. Takže je to přesně ten obraz. A to říká samozřejmě Marine Le Pen. Ona říká, oni okupují některé čtvrti, zavádí tam svůj vlastní zákon, takže gejové tam nesmí, židé tam nesmí, ženy tam nesmí, jo? Tím chce dát najevo, že teda to jsou ti muslimové, kteří všechny ty tři kategorie nesnáší. A je pravda, že to se týká té fundamentalistického kraje toho islámu, který samozřejmě existuje taky ve Francii, a můžete najít tyto muslimy, kteří chtějí, aby každá žena byla pod šátkem a kteří jsou antisemity a tak dále. To je pravda, ale ona to samozřejmě zobecňuje na celou tu, jo, na všechny ty obyvatele těch problémových čtvrtí, což prostě je nepřipustný. A to je jedna věc. A většina těch problémů, kterým ty čtvrti, to jsou čtvrti, které mají skutečně problémy, jako některá romská geta. Jo, jako v Česku. A většina těch problémů je vlastně sociálního rázu, často jsou to taky problémy spojené s tou jako diskriminací v tom smyslu, že skutečně ty mainstreamové instituce nebo ty firmy jako diskriminují proti lidem, kteří mají arabské jméno například, nebo kteří bydlí v té čtvrti například. Jo, to se už mnohokrát prokázalo, dělali se ty testy, když se srovnávali, jak se procedují různé žádosti o zaměstnání a tak dále. Takže drtivá většina, ty problémy určitě, které myslím, že ten vtip spočívá v té generalizaci, jo? Že jako skutečně ta fundamentalistický okraj toho islámu, který je mizoginní, antisemický a tak dále, skutečně existuje v západní Evropě. Ale ta generalizace, že tohle potom oni ovládnou celý ty čtvrtí a tam vládnou, jo? A ten stát tam nemůže, to je fantasmagorie. To zatím tak není. Jo, ti policajti se tam možná bojí, tak jak se občas bojí do nějaké v Chicagu,
do nějaké čtvrti černošské, kde se prodávají drogy, tak v tomto smyslu. Ale, takže si myslím, že tahle generalizace je špatná. Potom ale pod tím je nějaká racionální jádro, který řekne dobře, tak dáme stranou tuto generalizaci, která je islamofobní ve skutečnosti. Jo, která na 5 milionů francouzských muslimů vlastně uplatňuje obraz nějakého fundamentalisty. Jo? Tak dáme ji stranou, ale stejně tam zůstane to, že to jsou problémové čtvrti. Jo? A to si myslím je racionální, teďka o tom je třeba vést racionální debatu, jak teda ty přistěhovalce integrovat tak, aby takovéhle problémové čtvrti vznikaly co nejméně. A to je obtížné, protože těm západoevropským státům se to skutečně často nepodařilo. Ale ještě protiargument, myslím, je dobrý taky si připomenout, že existují tyhle problémové čtvrti ve Francii, obzvláště na předměstích, kde jsou ty paneláky. Ale potom taky existuje velká, já nevím, je to třeba 20% těch nebo 30% těch Arabů, kteří jsou započteni v těch 5 milionech, kteří žijí úplně normálně v těch ostatních čtvrtích, kteří jsou profesionálové, vykonávají normální, jsou to lékaři a tak. Existuje tam prostě střední vrstva. To znamená i tahle generalizace, že jakoby všichni ti přistěhovalci jsou v těch problémových čtvrtích, je špatná, není pravdivá. Ani v Německu, ani v Francii, ani ve Velké Británii. Všude existuje střední vrstva obohacená o tyhle, jo, o arabský nebo muslimský lékaře, právníky a tak dále. No. Ale myslím, že to, tam je jakýsi racionální jádro. Jo? Zamyslet se nad tím, jako jak to udělat, abychom tomuhle předcházeli. A to je obtížné, protože to předpokládá sociální politiku a sociální, dobrou sociální politiku integrační. A to prostě ani v té západní Evropě neumí a my to neumíme už vůbec, jak se přesvědčujeme na případu Romů. Tak ještě pan Kocián na vás chce reagovat a pak tady dotaz. Já bych k tomu jenom úplně v krátkosti. Já si myslím, že jakýkoliv projev radikalismu by se měl potírat, máme k tomu zákony a platí to jak u pravicových radikálů, tak u radikálů islamistických nebo muslimských radikálů. Takže rozhodně jet podle platných zákonů, to je recept. A co se týče toho problému getoizace, tak to je to, o čem mluvím, o té širší debatě, která bude nesmírně složitá, protože ty lidi budou mít samozřejmě tendenci se schlukovat do těch skupin a my musíme nějakým způsobem debatovat, řešit, jak tomuhle potenciálnímu problému předejít. Protože sám vím, jak v momentě, kdy se dostanou lidi k sobě, začnou být nějakým způsobem marginalizovaní, tak se vytvoří samozřejmě proti tomu vnějšímu prostředí jakousi ochrannou bariéru a potom se tam prorvat je zpátky strašně složitý. Tak, dotaz. A potom ještě tamhle paní. Já bych se chtěl, pardon, zeptat Pavla Barši, co říká tomu, že tou tváří té evropské solidarity, o které bychom se tady vlastně měli bavit vůči přistěhovalcům, se stala právě Angela Merklova, tedy jedna z těch politiků, které jste zmiňoval, že pohřbívali multikulturalismus. A jestli si myslíte, že buď to prodělala nějaký vývoj, anebo že možná ani ne, jenom že reaguje prostě na jinou situaci, než panovala před těmi 5 lety. Děkuji. No, to je zajímavá otázka, to já nevím. Já si myslím, že to je situační hodně. Ona určitě to, ten nejslavnější projev byl, pokud se nepletu, na kongresu CDU, kde šlo o znovu zvolení v tom roce 2010. A možná taky jde o to, jako co přesně se tím multikulturalismem myslí, že jo, samozřejmě. Protože existuje skutečně jakási forma multikulturalismu, na kterou tady možná narazil pan Kocián, že se jakoby podporuje právě separace, jo, té menšiny, separace od toho mainstreamu. A tohle občas se projevovalo v tom britském multikulturním modelu a v holandském, a toto je skutečně špatně, podle mě. Jo. Ale ten multikulturalismus podle mě má smysl právě ve chvíli, kdy oni jsou na cestě k té integraci. Jo, řeší řadu problémů, kteří lidé z toho mainstreamu neřeší, protože nikdo neidentifikuje jako muslimy nebo jako, jo, negativně. A tam si myslím, že ten stát má povinnost jim nějakým způsobem pomáhat a zohlednit i to, že mají jinou kulturní výbavu a že vyznávají jiného boha a tak dále. To jsou prostě věci, na které oni mají právo.
máme nějaké ústavní práva taky, že jo? Takže ty společnosti, ty mainstreamové instituce na to nejsou připraveny, že jo? Já vždycky, když učím učím na jedné instituci anglické, tak poprvé jsem, když jsem zažil, že tam za mnou přišly dvě americké studentky a řekli, že je Jom Kippur a že nepřijdou do školy, tak jsem byl překvapený, protože tady není obvyklý v českých školách, aby mu židovští studenti nebo nějací jiní studenti řekli, že oni mají náboženský svátek a řekli to jako úplně samozřejmou věc. Jo? Že my nepřijdeme do školy prostě, my tady příště nebudeme. My na to nejsme připraveni, zatímco v té Británii nebo v té Americe na to jsou připraveni. Že prostě to jsou určitý menšiny, které mají zvláštní potřeby a to není, samozřejmě ti xenofobové řeknou, že jim se dává něco navíc. A to není pravda, protože jim se dává jenom to, co pro tu většinu je samozřejmé. Tak tenhle typ multikulturalismu, který zohlední tu menšinovou zvláštnost a umožní těm lidem fungovat, jo, v těch mainstreamových institucích, jako jsou školy třeba, si myslím, že tohle je ten multikulturalismus, o který by nám mělo jít, protože on vlastně integruje. On umožňuje těm studentům studovat na té mainstreamové škole s těma, kteří věří v jinýho boha. Jo, ale ve chvíli, kdy jim řekneme, vy nemůžete nosit čátky, jo, takže je vlastně vylučujeme. Vy na této instituce nemůžete nosit islámský šátek, tak ji vylučujeme, takže ona nebude studovat na té zdravotnické škole. Jo? A tím pádem se nebude integrovat profesionál. Takže tenhle typ integračního multikulturalismu si myslím, že bychom potřebovali. Ještě, protože zbývají poslední minuty, tak já trochu urychlím tu debatu. Tamhle paní, ano. Už máte mikrofon, děkuji. Ano. Tak já jsem uprchlík, jako uprchlice. Já jsem uprchla ze Sarajeva s rodinou v roce 92. Tady žiju už dlouho a tak dále, a kromě toho, že tady hezky žiju, mám spoustu českých kamarádů, kolegů a tak dále, mám i tu uprchlickou zkušenost. A musím říct, že jsem opravdu zděšena tím, co se tady děje. Jsem zděšena, že ani dneska tady, ani vůbec jako skoro obecně nezaznívá argument humanismus. A já se ptám, jak se může stát, já se omlouvám, že takhle mluvím, ale opravdu zažila jsem to na vlastní kůži a vím, co to znamená. Jak se může stát, že více než 80% českých občanů nechtějí tady mít uprchlíky, že je to jedno. Kde se ztratilo to české srdce? Prostě musí se lidem pomoct. To ukládá i zákon, ale i lidskost, kterou asi máme v sobě. Tady je 69 lidí, kteří chtějí tady zůstat za tím. Bude jich mnohem víc, protože žádná policie, armáda a tak dále nezastaví lidé, kteří běží za životem. Ale jak říká ministr zahraničních věcí Luxemburka, podívejte se do očí tým dětem, tým lidem, kteří utíkají. Nikdo z luxusu neutíká z domova. Já vím, u mý babičky v roce 68 byly dvě české rodiny. Taky utíkali lidé. Měli potřebu prostě přežít a nechtěli žít jako, nebo museli prostě zmizet. A byli tam a zůstali tam žít do dnešního dne. A nebyl problém. Tady já vidím problém nejenom v tom, že prostě se bavíme o počtech co a jak. Když jsme my z bývalé Jugoslávie utíkali, problém nebyl, protože jsme si nějak blízky a tak dále, i když hodně muslimů utíkalo právě z té Bosny a dodnes tady žijou. Nepoznáte, že jsou to muslimové, protože jsou oblečeni evropský, mají prostě evropské chování nebo prostě zvyky a tak dále. Já tady vidím problém rasovej a vidím problém islamofobie. A navíc, když se bavíme o Sýřanech, tak nejsou všichni muslimové, tam jsou i katolíci, tam jsou i pravoslavní a další. Ale já pořád mám za potřebu, kromě toho říkám, že mám osobní zkušenost i pracuji, prostě dělám ty oblasti a rozumím absolutně všem, o čem mluvíte. Promiňte, můžete jenom budu se jenom ukončit, ptát, jo. Co si myslíte, jako proč si myslíte, rozumím i xenofobii, lidé se mají právo bát, samozřejmě, ale jak to může být tak silný, že se ten humanismus úplně ztrácí? Z toho jsem opravdu zděšena. A koho se ptáte? Ptám se vašich hostů a ostatních. Tak. Já si myslím, že prostě mainstreamová média a mainstreamoví politikové tu od začátku rámovali, nebo jak se to řekne, od začátku dávali té přistěhovalecké vlně bezpečnostní rámec, že to je prvotně bezpečnostní problém. Jo? Takže většina lidí potom začala, a pan Kocian tady říká, samozřejmě některé ty věci jsou třeba potenciálně, můžou být problémem, jako jo, zdravotní nebo i bezpečnostní v tom úzkém slova smyslu, ale myslet si, že to je ten hlavní význam, který ta, nebo že to je to hlavní jako pojmenování té přistěhovalecké, těch přistěhovalců, že oni jsou bezpečnostní hrozba, a to je bohužel teda, to jsou mainstreamová média. Takže já bych neobvinoval ty Čechy, já spíš obvinuji mediální elitu ve skutečnosti, protože já když si otevřu každý večer ČT
ČT24, tak neustále už rok a půl tam slyším ty otázky. Myslíte, že islám je problém v Evropě? Co bude dělat vláda? Co bude dělat ministerstvo vnitra? Co bude dělat armáda? Jo? Pořád 80% těch otázek, které se týkají toho přistěhovalectví, se týkají těch bezpečnostního aspektu toho. Takže potom ten člověk, který pracuje 8 hodin v továrně, jo, a otevře si to, tak on tomu skutečně věří. Já myslím, že to nejsou ti Češi. Ale to není žádný. Myslím, že dáváte teďka teda panu Baršovi do úst něco, co ani neřekl. Ale dala bych tady prostor pro poslední dotaz. Promiňte, někdo, kdo má ještě, kdo už se neptal, využijem teda ještě Dobrý podvečer, Jana Troufová, Multikulturní centrum Praha, krom toho, že jsme mrtví, teda, nebo jak pan Barša řekl, ne, to byl for. Já bych se chtěla zeptat na možná trošku jinou otázku, než je ten nadpis naší debaty na názor asi obou diskutujících nějaká fakta nebo data nebo jejich osobní názor, co se týče Saúdské Arábie a tohoto tématu nebo Sýrie všeobecně, uprchlíků a tak dále. Děkuju. Já jsem nedávno měl rozhovor se svojí syrskou kolegyní, která sedí v Gaziantepu, která žila v Saudské Arábii, a já jsem se jí ptal na to, kolik Syřanů je v Saudské Arábii. Ona mi řekla 500 tisíc. Já jsem byl překvapen, protože jsem slyšel, že Saudská Arábie je prakticky uzavřená vůči uprchlíkům. Nicméně potom jsme si vyjasnili, že těch 500 tisíc Syřanů už tam žilo před konfliktem. A po konfliktu opravdu prakticky nikdo nebyl vpuštěn jako uprchlík, nebo nikomu nebyl dán azyl nebo v Saudské Arábii. Takže určitě ono se tady mluví o tom, že ty okolní země nebo v regionu vlastně jakoby rezignují na tu svoji povinnost pomoct lidem, že všechno to jde do Evropy. Ale není to pravda. Jsou případy všech okolních zemí, kdy ty země vynakládají obrovské prostředky pro to, aby uprchlíkům pomáhali, ale jsou země, které i ty prostředky mají, vynakládají je jiným způsobem, spíš zapříčinují tu krizi, a mezi nimi je i Saudská Arábie, to je můj názor. Tak děkujeme. Končí tímto ta formální část debaty. Samozřejmě jste vítáni ještě tady pobít. V prostoru bar je ještě otevřen, přistáno je i malé občerstvení. Děkujeme, že jste přišli na debatu, u níž bylo od začátku jasné, že téma nebude jednoduché a že debata se může stočit kamkoliv, takže děkujeme za vaše kultivované příspěvky a snad si odsud přinášíte nějaké poznání nebo pohledy, které jste předtím nevěděli.